Aha, koukejte to auto. Jakože to je, jo, objevíme se tady najednou. Je, čau, já jdu na výlet, jo, jo. A zase, what the fuck, jak to, že se tady najednou tak spavnujou auta. Čau, seděl jsem u dalšího videa a tentokrát tady máme takový speciální video, protože jsem tohletou hru dostal od jednoho fanouška na For Fans. Děkuju. Já nevím proč, ale mě prostě vždycky ty simulátory na dřevorubce, což je třeba tohleto, nebo simulátor na autodopravce, simulátor konstruktor nějakých mostů a takovýhle blbosti, simulátor farmaření. Já nevím, mě to prostě nikdy nebavilo, prostě mi to přijde jako totální shit hra. Nicméně, slíbil jsem mu, že to natočím. Dostal jsem se chvíli sice až teď, asi po 2 měsících. Nicméně, slib je slib. A ještě natočím ty další dvě hry, které jsi mi koupil. Takže jo, jdeme na to, dáme si free play, nebo možná tutoriál, protože já vůbec o tom myslím. Takže dáme si tutoriál, jak se v tom dneska zorientuju a no, ty kráso. Snad budeme dneska dobrým dřevorubcem, takhle to řeknu. Fajn, takže jsme ve hře. A koukám, že to je evidentně z první osoby, nicméně grafika... Nevypadá zase tak špatně, čekal jsem to horší. Okay. Use directional keys to move and mouse to look around. Hej, ty krásno, my máme auto. Oh, nice. Enter the car, čím a ečkem. Oh, hej, můžeme jezdit autem. Počkej, to není žádný dřevorubecký tutoriál, ne tutoriál, dřevorubecký simulátor, když jezdí... Co to sakra za fyziku auta? Co to sakra je? Nicméně, máme zajímavý auto, jmenuje se Logo, jo. Docela zajímavý, jo, a... máme se dostat tím pádem sem, fajn. To je zase zvědavej, tady budeme mít nějaký nástroje, ne? Hej, to už je, co máme. To je náš statek, nebo co to jako má být? Jako, nechci říkat, ale jezdit 120 km rychlostí, jakože takhle prostě šíleně, v realitě, to by se mi opravdu taky docela chtělo. To jako na pohodu, kdyby to takhle úplně dával, úplně na pohodku. Víte co, jako, a najednou ze 120 km snížit rychlost na 50. Najednou z ničeho nic, jo, jako proč ne, že jo? Fajn, hej, už se dostáváme teda k té naší farmě, nebo já nevím, co to má být, jestli to má být dřevorubecký nějaký kemp, nebo co to má být, hej. Woodmill, here you will bring trunks for food processing, hej, nějaký cápek tady je. Čau, kámo, hej, kámo, to vypadá, že jako kdybys měl rakovinu. Nicméně, vyjíždíme, tady máme i bagr, to není bagr. Timber Harvester, jasně, takže to je nějaký takový stroj na to, aby jsme mohli odřezávat nějaký ty kmeny, ne? Hej, tak to, jo, now it's time to cut some trees. Hele, jako nechci říkat, ale trošku mám to tady jakože, takhle s tou, nějaký, já nevím, jak se to jmenuje, takováhle ta páka, nebo co to má být, sakra, nevím, jaký tohoto, motorovka. Hej, ale oni nám říkají, že mám posekat stromy tam, že já budu rebel. A teďko si hodím zpátečku a víte mi co? Posekám tady stromeček, co je přede mnou. To je sranda. Hej, proč to nejde? Per to ne. Hej, jich to mám v tom ten... No, jako on ten strom je vevnitř, no. On je ten strom vevnitř toho stromu, proto to nefachčí, no. Já doufám teda, že budeme moct sekat nějaký ty stromy tamhle v tom lesíku, protože jestli ne, budu naštvaný a tohoto nebude dřevorubecká hra. No bože, proč musí být všechno tak daleko a musíte jezdit jenom 20 kiláků? Tady už jsou nějaký stromy pokácený, jo, takže možná budeme kácet tady. OK, cut mark trees. OK, jaký teda, nějaký označení, OK, jdeme kácet stromečky, OK. Fajn, nikdo mám v tom. Proč to nefachčí? Hahaha, pozor na to. Už něco tady je, už tady je něco, je co, oh, o, to je zelený. OK. Kecáš! My jsme pokáceli stromešek! Co to dělá sakra? What the fuck? Nicméně, hurá! Konečně jsem pokácel první strom. Oh, to ještě rozseká na půl. Aha. Zajímavý, OK, fajn, jdeme pokácet další strom, nice. Tohle ta hra mě vážně baví, fajn. Rozsekej to tam na padrč, šup. Dobrý.
Nice! Máme další strom za sebou. Jako, popravdě, doufám, že ten tutoriál nebude moc dlouhej. Protože já si chci to, já si chci hlavně pohrát se všem tím nářadím tady, co tady můžeme mít. Doufám, že nebudeme jenom řezat stromy a dokonce budeme nějaký převážení nebo takovýho, nevím, co tady potom s tím všechno budeme dělat. Furt teda přemýšlím nad tím, koho můžou tyhle ty hry bavit, sakra. Proč furt všichni vymýšlejí nějaký podělaný simulátory nějakých hraní, bože. Já nechápu, koho to může bavit vůbec, když to prostě nebaví, já nevím. Aha, koukejte to auto, jakože to je, jo, objevíme se tady najednou, je, čau, já jdu na výlet, jo, jo, a zase, what the fuck, jak to, že se tady najednou tak spavnujou auta, to bych taky chtěl přijít domů najednou, že se mi tady spavne auto, protože najednou, máme tady auto navíc, proč ne, beru to sakra, hej, se spavnuje jedno auto za druhým, děláte si ze mě srandu, to je možný sakra, to je nějaký divný svět, fajn. Kolik jsme těch stromů už nasekali, jako já už jim tak řezat nechci. A co teď, panáčku, co teď? Looks like you get it now, let's move on. No super, konečně něco novýho. There is a bridge construction nearby. Go and cut some trees down there. Ježíš, zase budeme sekat něco. Běž s tím autem do hajzlu. Běž s tím autem do hajzlu. Follow the lead, aha, takže super, zase půl hodiny pojedeme někam 20 km rychlostí, posekáme nějaký stromy a pak pojedeme jinam a posekáme další stromy, pak pojedeme zase jinam, jo, proč ne, pohoda, posekáme stromy, jo, jo, a možná byste tomu nevěřili, ale pak, ne že bychom jeli jako zpátky, že už je konec dne, ale v noci budeme sekat stromy, že jo. Že vždycky je čas na to si posekat nějaký stromy, že jo? Proč ne? Kecáš, my jedeme rychlejc než 20 km za hodinu. 21, 22 jsem tam měl dokonce, 23 km, ty kráso, pane chápu, my jedeme nad zvukovou rychlostí. A všimli jsme si taky toho, že aniž bych držel nějaký tlačítko doleva, tak furt to auto, nebo to auto, tady toto, ta řezačka jezdí doleva, směrem doleva, bude nechat proč. Posekej to, dělej, no, super, jako, nechci tomu věřit, a přijde mi divný, že celý tohoto rameno, bude se tak obrovskou kládu dřeva. Vze je možný. Cože, už konec? Leave the machine, okay, nice. Jdeme dělat něco jiného. Enter traktor, hurá, já už jsem úplně natěšený, co bude novýho konečně. OK, máme někam jet. Momentálně jsme traktoristi a jede to rychlejc. Jo, time to buy a new machine and transport your locks. Nice, už nevím říct, jak ten chlap jede, on jde ožralej, nebo co to má být sakra. Co si jdeme koupit? A tohleto. Jo. Pořádná kára konečně. Wheel forwarder, OK, tak to bude docela zajímavý. Hej, to pojede zase nějakých 20 kiláků za sekundu, nebo za sekundu, za hodinu. Za sekundu by to bylo super. Tak schválně, kolik typů? 20? 40? Kecáš? Děláte si ze mě srandu! Viděli jste to auto, jak se jednou přede mnou vynořilo, prostě jakože... Jsem tady, co po mě chceš? Asi tady to držadlo je nejlepší na tom celém autě, tak můžete si s tím dělat co chcete. Dokonce můžete projíždět krásně jako tím oknem, proč ne, že jo, to je nejlepší na tom. Collect locks into transporter, OK, hele, takhle, bereme první. Došáhnu tam, nedošáhnu, co? OK, tak co teď? Fajn, přenes to tam, nevidím. Fajn, mám tam něco nebo nemám? Ukaž to, mám tam něco, hej, já tam mám první, joo. Hej, oni mi odjížděj! Co to je? Další, super. Proč mi utíkáte? Já vám nechci ublížit. Mě by docela zajímalo, kolik to můžu maximálně vzít, ty krásno, to. O, za chvilku uvidíme. Drive to your store and sell your locks. OK, jsem čekal, že jich bude víc, no, co se dá dělat. Fajn. Dostáváme se konečně do toho našeho skladu. Ty kráso, já jsem tak unutilý z té hry. To je takovej shit. When the timber stop has entered to menu, OK. Takže
jdeme prodat nějaký dřeva. A jestli mi to nezačne bavit teď, tak už asi nikdy. OK, sell timber 4000, OK. Jsem všechno prodal za 1000. Já nevím, je srandu, ne? Takže se dostáváme domů a se teďko se dají, co se bude jít. Shop. Now you should take closer to the wood mill infrastrukture, OK. Co máme tady? Ukaž to, co to tady je, ukaž to. Lock conveyor, conveyor, OK. Place to store locks, bin processor, cicle. Follow the lead, OK, zase je kam, super. Teďko najednou furt někam chodím, Kristova noho. You can find this in many markets, OK, OK, nice. Jo, tutoriál je za náma. Ale do free hry už nejdu. Takže to mám všechno z tohoto videa. Já doufám, že se vám video líbilo. Pokud jo, určitě dejte like. Popravdě, nebudu říkat, abyste dávali určitý počet lajků, aby byl další díl, protože já další díl z toho fakt točit nechci. Podělanej dřevorubeckej simulátor. Nebaví mě prostě, řeknu takhle. Takže jo, to bude všechno z tohoto videa. Já doufám, že se vám video líbilo. A to bude všechno. Já se vás čím dalšího videa a čus.